Technologie používám jako většina lidí, je to součást mého života. Poznal jsem několik světových týmů, ale nikdy nehrály technologie tak velkou roli, jako v Dimension Data. Cyklistika se mění, pořád je to dřina, ale o úspěchu rozhoduje stále víc detailů. Technologie a data mohou hodně věcí změnit. Individuální úspěchy jsou důležité, ale vždycky jde především o tým a jeho úspěch. Všichni věříme tomu, že technologie nám pomohou k úspěchu.